Milí studenti, po výkladu způsobu řízení asynchronního stroje by bylo teď dobré podívat se na mechanické charakteristiky tohoto stroje. Určitě mnohé už znáte, mnohé pro vás bude asi opakování. Já bych tento výklad věnoval tedy především souvislosti mechanických charakteristik a řízení asynchronního stroje pomocí měniče. Zopakujeme si tedy naše poznatky z elektrických strojů. Jak se vlastně mechanické charakteristiky odvodí a co to je? Vy už určitě víte, že mechanická charakteristika je závislost úhlové rychlosti na momentu jakéhokoliv stroje za pevně daných podmínek. To znamená, přirozená mechanická charakteristika tady uvažuje vlastně napětí, frekvenci konstantní a mimo jiné také uvažuje ustálený stav toho stroje. To je další velmi důležitá podmínka. My, než se k této mechanické charakteristice dostaneme, tak udělejme jakýsi mezikrok. Nebudeme nejdříve určovat tu charakteristiku v našich obvyklých souřadnicích úhlová rychlost moment, ale zkusme se podívat, jak bude vypadat moment asynchronního stroje v závislosti na skluzu. Zde si uvědomte, že už jde speciálně o stroj asynchronní, protože pro jiné stroje skluz není definovaný. To znamená, mechanickou charakteristiku omega M můžete určovat u jakéhokoliv motoru, dokonce třeba i u motoru spalovacího, ale pokud se budeme bavit o charakteristice moment v závislosti na skluzu, tak jde už skutečně o stroj asynchronní, protože pouze asynchronní stroj má definovaný skluz. Odvození té přirozené mechanické charakteristiky asi znáte, takže velmi stručné opakování. Moment stroje neumíme vyjádřit přímo. To znamená, musíme zde vyjít z mechanického výkonu toho stroje. Vy už víte, že naprosto obecně v mechanice platí tento vztah. Točivý moment je vlastně daný poměrem mechanického výkonu a úhlové rychlosti. Ale narazili jsme na malý problém. Zde se objevuje výkon mechanický a mechanický výkon nikde nemáme přímo v náhradním schématu toho stroje. To, co je nám tady v uvozovkách nejblíže, je výkon vstupující do rotoru stroje, který značíme P delta. To znamená, pokusme se teďko ten mechanický výkon vyjádřit pomocí toho výkonu P delta. Podívejte se na výkonovou bilanci stroje, ta je velmi důležitá a určitě z ní odvodíte, že mechanický výkon je roven tomu výkonu přenášenému do rotoru P delta krát 1 minus S. Ostatně tohle vyplývá i z našeho velmi důležitého vzorce vlastně pro ztráty, takže delta P je 2 se rovná P delta krát S. Značím jinou barvou, dávám do rámečku, protože tento vzorec je důležitý, tento vzorec jsem diskutoval a pomocí tohoto vzorce velmi jednoduše odvodíte velikost mechanického výkonu. Takže v tuto chvíli jsme již vyjádřili mechanický výkon pomocí výkonu P delta, který umíme z náhradního schématu vyčíst. Podobně můžeme vyjádřit také úhlovou rychlost rotoru toho stroje. Ta souvisí se synchronní úhlovou rychlostí podle podobného vztahu, čili omega se rovná omega synchronní krát 1 méně S. No a zkusme teďko tento vzorec přepsat pomocí toho výkonu P delta, který se nám už bude určovat výrazně lépe. Takže zde jsem si za ten mechanický výkon dosadil vlastně to P delta krát 1 méně S a zde jsem si za úhlovou rychlost omega dosadil omega synchronní krát 1 méně S. Určitě vidíte, že 1 méně S se pokrátí a tažný moment toho stroje můžu také určit jako poměr výkonu P delta a jeho synchronní úhlové rychlosti.
Jak jsem už říkal, tak výkon P delta se určuje velmi dobře z náhradního schématu, protože je vlastně představuje výkon, jakoby, který se v úvozovkách uvolňuje na tom odporu R2.1/S. Uvědomte si, že na tom odporu R2.1/S se uvolňuje samozřejmě jednak tepelný výkon, ztráty v rotoru, ale potom také ten mechanický výkon a oba ty výkony v součtu dávají právě ten výkon P delta. Tak, zde mi stačí už klasická elektrotechnika, druhý ročník průmyslovky, vzpomeneme na zákon Joule-Lenzův, takže obecně platí, že výkon na jakémkoliv odporu i tom náhradním se počítá ze vzorce Ri kvadrát, takže pro nás je rozhodující vlastně proud tekoucí tímto odporem R2.1/S, ten budeme značit I2.1. A já tedy můžu napsat, že výkon P delta se rovná součinu toho odporu, na kterém ho počítám, to znamená odporu R2.1/S. Všimněte si, že tady musím skutečně počítat s tou náhradní hodnotou R2.1/S, vynásobený kvadrátem proudu, který tím odporem teče. Uvědomme si ale, že to schéma je jednopólové, platí pro jednu fázi a vlastně ten stroj v reálu obsahuje tři fáze. Je třífázový, proto když budu počítat celkový výkon P delta, tak nesmím zapomenout na tuto trojku. Tato trojka vlastně vyjadřuje třífázové napájení. Tak. A jsme už poměrně úspěšně tedy nakročili, nyní už máme vyjádřený výkon P delta vlastně z čistě elektrických parametrů. Je tady ale zase jeden malý problém před námi. Samozřejmě toto platí naprosto přesně, Joule-Lenzův zákon vůbec nebudeme zpochybňovat, ale my stroj obvykle napájíme ne z proudového zdroje, ale z napěťového. To znamená, v tom náhradním schématu je většinou známé toto napájecí napětí a tento proud musíme tedy vypočítat pomocí tohoto napětí. Tak, určitě byste uměli, zase by to bylo v podstatě základy elektrotechniky druhého ročníku, ale já si tady dovolím jedno malé zjednodušení. Já tady takto myšleně vyřadím tu příčnou větev. Samozřejmě je to za cenu určité nepřesnosti, ale ta nepřesnost je relativně malá. Takže pro výrazné zjednodušení obvodu tady škrtněme tuto příčnou větev. Pak vlastně dostáváme čistě sériový obvod, to znamená obvod tvořený odporem R1, reaktancí X-sigma-1, X-sigma-2-1 a tím odporem R2.1/S. Takže jde vlastně o výpočet proudu v čistě sériovém obvodu. A všimněte si druhé věci, že tyto dvě indukčnosti jsou magneticky nevázané, čili to náhradní schéma vlastně odstranilo tu původní magnetickou vazbu. A určitě víte, že výsledná indukčnost dvou sériově řazených nevázaných indukčností se určí jejich součtem. To znamená, podobné je to i s reaktancemi. Jestliže já mám sériově řazenou reaktanci x sigma 1, x sigma 2, 1, tak je prach obyčejně sečtu a x sigma 1 plus x sigma 2, 1 budu nazývat takzvanou reaktancí nakrátko xk. Takže další zjednodušení je vlastně sloučení těchto dvou reaktancí do jedné jediné. Tak, a teď už je to velmi jednoduché, teď už použijeme Ohmův zákon, já jsem vám ho tady naznačil, proud I2.1 je vlastně napětí děleno celkovou podélnou impedancí, tady to suma Z, aby nebylo matoucí, tak já to spíše nahradím Z podélné, takhle, a teďko počítám vlastně podélnou impedanci toho náhradního schématu, takže jde vlastně o pythagorejský součet odporů a té reaktance nakrátko, to určitě znáte. Všimněte si, že tady pracuji s kvadrátem proudu, to znamená, pokud se budu ptát na kvadrát proudu, tak obě strany rovnice umocňuji na druhou, tím pádem mi zmizí odmocnina a za I2.1 kvadrát můžu tedy dosadit U na druhou lomeno R1 plus R2.1, to celé na druhou plus XK na druhou.
Abych tedy ještě dále zjednodušil, tak budu uvažovat, že odpor toho statorového vynutí je zanedbatelný, takže v náhradním schématu bych si to statorové vynutí asi takto nahradil. Zase zkratem. No a teď už je to opravdu poměrně jednoduché, je to spíš numerické počítání, když za tento proud I2,1 kvadrát dosadím toto, zanedbám odpor R1, tak dostanu následující vztah pro výkon P delta. Jak jsem už říkal, tak tažný moment toho stroje počítám tím, že P delta vydělím omega synchronní, čili tento vzorec tupě opíšu, vydělím omega synchronní a mám vlastně výsledný vzorec pro tažný moment stroje. Všimněte si, že tento vzorec je vlastně mechanickou charakteristikou toho stroje, čili teď se mi povedlo nějakým zjednodušeným způsobem odvodit rovnici té mechanické charakteristiky. Ta rovnice je z mnoha důvodů nepřesná, jednak je to díky těm zanedbáním, která jsme tady provedli, dále je to díky chování vlastně toho rotorového vynutí v reálném stroji, ale aspoň máme něco, aspoň jsme získali nějaký odhad a nějakou představu, která se nám bude dále hodit. Určitě byste na tuto rovnici pohlídli vlastně jako na matematickou funkci, čili moment je funkcí skluzu. Určitě by vás napadlo nakreslit si graf té funkce. Víte, že asi nejdřív bychom z hlediska matematiky hledali nějaké významné body, takže ptali bychom se, jak vypadá ta funkce při nulovém skluzu. Tady by asi matematik byl malinko nervózní, protože kdybychom sem dosazovali nulu, tak by nám řekl, že to není definované, no, tak bychom to přepsali přes nějaké limity, tu funkci dodefinovali v tom bodě pro S rovno nula a přišli bychom na to, že moment při nulovém skluzu je nulový. Teď to tady píšu bez limit, a vlastně odpovídá to tomu, že stroj bez zatížení, to znamená při nulovém momentu, má nulový skluz. Takže tady ten jeden bod bychom dodefinovali u té funkce, určitě bychom našli extrémy té funkce, takže dělali bychom první derivaci momentu podle skluzu, tu bychom položili rovnou nule. Je to zase počítání relativně nadlouho, nebudeme se tím zdržovat. A přišli bychom na to, že ta funkce nabývá extrémů v takzvaných bodech zvratu, to znamená, existuje tady takzvaný skluz zvratu a v tom skluzu zvratu ten stroj vyvozuje největší možný moment, ten nazýváme tedy momentem zvratu. Při dalším počítání bychom zjistili vlastně, že ty skluzy zvratu tu jsou dva, jeden je kladný, druhý je záporný, ta charakteristika je symetrická a skluz zvratu je daný tedy poměrem R2,1/XK. Čili závisí vlastně na konstrukci stroje a nezávisí na napájecím napětí. Kdybychom ten skluz zvratu dosadili do této rovnice, opět bychom chvíli počítali, tak dostaneme i momenty, jakých ten stroj nabývá při skluzu zvratu a vyšlo by nám 3U/2 omega synchronní XK. Tak, funkci bychom už takto vykreslili, to by asi nebyl problém, ale my se chceme vrátit k našim pohonářským souřadnicím, to znamená, my chceme, aby osa omega byla vodorovná a osa omega svislá, osa momentu vodorovná. Takže trošku se nám tady nelíbí ty skluzy, my bychom tady radši úhlovou rychlost a tu úhlovou rychlost bychom nejraději vynášeli na osu svislou. I to se dá vyřešit, ta funkce vlastně zůstává tvarově stejná, pouze se takto posune a přetočí. To znamená, zde už máme odvozenou mechanickou charakteristiku v našich pohonářských souřadnicích. Zde je tedy skluz zvratu, ten vyznačuji zeleně. Zelená osa je vlastně osa skluzu, tu mám teď jako pomocnou. Zde mám nulový skluz, zde mám jednotkový skluz. Černá osa je osa úhlové rychlosti. Takže zde stroj stojí, takže úhlová rychlost je 0, skluz je 1. Zde má stroj synchronní úhlovou rychlost a nulový skluz. Tak, a tento maximální moment, jaký ten stroj je schopen vyvinout, se tedy označuje jako moment zvratu. No, milí studenti, proč je toto všechno dobré?
Protože budeme v tuto chvíli diskutovat vliv řízení na tu naši mechanickou charakteristiku. Tato mechanická charakteristika je teda odvozená za předpokladu, že napětí a frekvence jsou konstantní a navíc je tady ten již zmíněný ustálený stav. No, my už víme, že měnič řídí stroj podle nějaké zákonitosti, a sice podle vztahu U ku F rovno konstanta. Všimněte si, že když si napíšu vzorec pro moment zvratu, 3U na druhou lomeno 2 omega synchron krát XK, a podívám se na ten jmenovatel, tak můžu přijít na to, že omega synchroní je přímo úměrné té napájecí frekvenci a reaktance jsou také úměrné té napájecí frekvenci. Čili vlastně jmenovatel je přímo úměrný U na druhou, čitatel je vlastně přímo úměrný, pardon, jmenovatel je úměrný F na druhou, tak to, omlouvám se za přeřeknutí, toto celé je tím pádem úměrné F na druhou, čitatel je úměrný U na druhou, no a jestliže já držím U ku F rovno konstanta, tak i U na druhou ku F na druhou je konstanta a při řízení tím naším měničem, pokud jsme tedy v režimu U ku F rovno konstantní, tak jsou vlastně momenty zvratu toho stroje rovněž konstantní. Takže když ten měnič například sníží frekvenci i napětí na polovinu, takže dostali bychom se sem, no tak vlastně celá ta charakteristika, ta nová charakteristika, bude vypadat asi následovně. Bude mít stejný moment zvratu, takže bude vlastně vůči té původní charakteristice pouze posunutá. Každý bod té původní charakteristiky se tedy při tomto způsobu řízení posune směrem dolů nebo nahoru podle toho, jakým způsobem tu frekvenci měníte. A momenty zvratu se vlastně pohybují po této přímce, jinými slovy, momenty zvratu zůstávají konstantní. Tato přímka vyjadřuje fakt, že moment zvratu je konstantní a skutečně při tomto našem způsobu řízení U ku F ty momenty zvratu konstantní jsou. Zde pouze zdůrazňuji, že tento závěr neplatí v té oblasti, kdy měnič už nezvyšuje napětí, ale zvyšuje pouze frekvenci. Tam by ta změna charakteristiky byla jiná, tam by vlastně nešlo o pouhý posun té mechanické charakteristiky, ale měnila by se její strmost a odpovídalo by to řízení motoru vlastně stejnosměrného s cizím buzením, pokud byste zeslabovali budící tok. To znamená, pokud byste měnili pouze tedy frekvenci, tak ta nová mechanická charakteristika bude mít větší strmost, než má ta charakteristika původní. Takže zde, abych to doplnil, tak mám úhlovou rychlost, moment, zde je nula. Tato charakteristika odpovídá jmenovitému napětí jmenovité frekvenci a ta modrá charakteristika odpovídá jmenovitému napětí, ale frekvenci větší, než je frekvence jmenovitá. Sami vidíte, že ta charakteristika při tomto způsobu řízení je měkká, to znamená, tento způsob řízení přináší nevýhody v podobě velkých skluzů stroje. Tak, ale my se budeme asi spíše držet toho klasického řízení, kdy U ku F držíme konstantní a tam ještě jednou opakuji, vlastně strmost té charakteristiky v té pracovní oblasti se nemění a můžeme si představit, že ten měnič tu charakteristiku jenom posouvá nahoru a dolů. To znamená, pokud dáte poloviční napětí i poloviční frekvenci, tak celá ta původní charakteristika, tak jak ji máme, se posouvá směrem dolů a momenty zvratu zůstávají stále stejné. Podotýkám, že zde máme moment a zde máme úhlovou rychlost tohoto stroje. Tak, děkuji vám za pozornost.